Tak máme další den večer, Maxík moc hodnej, panička mu upletla nebo uháčkovala takovouhle myšičku, takovouhle hračku. Že, bubarďáku? No kde máš myšičku? Kde máš myšičku? No honem. Sereš na mě? Tak já ti upojím. Nebo ne? A máme Žižu, no jo. Šikovnej, šikovnej. No tak já ti upodám. Tady máme vlastně plinku, myšičku, plinku, Maxika. Ti, ti, ti. Počkej. Šikovnej. Ty. Ty. No jo. No a tak si tady druhý večer hrajeme. Jaký zbytek? Jaký zbytek? Tak pojď, dívej, tady máš bednu s překvapením. Mami, vy ti říkáš, že je to pro mě. Neboj, polož to na zem. A podívej se, opatrně, opatrně to otevři. Co to je? To je kočička. Víš, jak se jmenuje? Ne. Maxíček. Ten je pro tebe k sládku, jo? Chceš maminko, ho? Nekecáš náhodou. Není. Já, to je pro všechny, ale Edith čím bude, že? Mhm. Pochováš ho? Mám ti pomoct, já ti ukážu. Dívej, takhle ho chytni, počkej. Takhle ho chytni ze předu, za ty... Tady, takhle, dívej, jak má maminka ručičky. Takhle jí ho, takhle, tak, tak. To je co? To je menší pesánek než Bertík, že? Dobrý. Líbí se ti? Je trošku menší jak Bertík, že? Ale jenom o trošku. Tak doufám, že z něho nevychováte nějakou krvelačnou potvoru. Jako je Bertík. Miminko nám tady pomalinku usíná. No a Bertíček se pomalu snaží být rozumnej, hodnej. Hodnej buď, tak je hodnej. On Bertíček, jakmile vidí tady Maxika, tak si chce začít hrát, no. Začne být rozdivočenej, že je lumpiku. Musíš být hodnej. Maxiček je miminko, víš? On je miminko, Maxiček. Maxiček je miminko. Ty musíš být na miminko hodnej, ty kolem něho nemůžeš skákat, lumpiku. Víš? No. A Maxiku, ty zase nesmíš být zlej. To byste nevěřili, když semka přišel, tak Maxik jako vrčel, že? Chudák Bertíček, no je vyštrkovaný, no jo. No. No, věřím tomu, že během týdne 14 dnů si na sebe ty dva lumpici nějak zvyknou. A snad to nějak půjde, no. Ale prozatím Maxik agresivní vrčí. Bertík trouba neví, co dělat. No a to je tedy druhý den, co je tady s náma Maxi Pesfik. Takže tak. A ty buď hodnej, obluďáku. Tak, je to již třetí den. Tady Miláček upletl Maxikovi takovou myš. Je to již třetí den, co zde Maxík je. A
Musíme tedy říci, že je to velice šikovný pesánek, chodí na plinku, jenom jednou jedinkrát se vyčural jinam i vykadil. Je to moc šikovný pesánek, když já na Bertíka je trošičku zlej, na Bertíka verčí lumpik. Ale jinak luxus. Bertík je zrovna teďka dole v kuchyni, tam pochrapkuje a Maxik má tady vlastně udělaný takový pelíšek. No a chce jít za náma, že? Nebo za mnou teďka? Tady do pelíšku, nebo si chce lézat šulinka, nebo co pak chceš dělat? Maxiku! Cíti! Hodný zvířátko, hodný. Hodný. Co pak se rozčiluješ, Maxiku? Zrcadlo je škaredý. Zrcadlo je škaredý. Co? To zrcadlo je škaredý. No co pak je? To zrcadlo se ti nelíbí? Co, lumpiku? Tobě se nelíbí zrcadílko? Tobě se nelíbí zrcadílko, ono je škaredý. Co pak máme čurání? Máme čurání? Zvládneme to? Nezvládneme, zvládneme, nechceme. No, no co to je? No co to je? Lumpiku. Tiu-tiu. Tam je kamarád. No, no kamarád. Tak co, budeme čurkat? Ty tomu zrcadlu moc nevěříš, co? To zrcadlo vypadá... Ajajajajajaj, to je sprint. To je sprint. Takhle mi tady bojujem, že, lumpiku? Maxiku, jestli chceš čurat, tak musíš na plynečku. Lumpik. Lumpik. No to je lumpik. No. Lumpik. Malá obludka. No jo. Tak jo, kluci, já vás teď vezmu oba dva ven. No, pokusím se teda, jestli ty nebudeš Maxiku zlej na Bertíka. A půjdeme něco dělat. Tak jsme poprvé na návštěvě. Na v okně Endia. A Bertík se opět, teda Bertík, Maxik se opět rozčiluje. Že, lumpiku? Zase se nám rozčiluje. Už chodí za tebou, už je kamarád. Maxik se zase rozčiluje. Ty možná bude čurat nám. Nebo ne? No jo, jak se rozčiluje chuďák Endík. No co to je? Tak a Maxik má novou hračku, nový papání. Maxiku! Maxiku! No sebere tyčinku, no jo, no to je šikula. Maxičku. No a tady druhá. Tady druhá. Dáme Bertíčkovi, že? Jsme koupili Bertíkovi. Tady tu asi nesvládne. A tuhle? Co, dej mi to, ty lumpiku.
To je uličník. To je uličník, co? To je pro Bertíkovi. Tak, tak. Ach jo, to je lumpik. Tak jo, dámy a pánové, jestli se vám tyhle videa líbí s našima pesánkama, nebo teďka hlavně s Maxikem, ale budu je tak dávat nějak souběžně, hlavně až si na sebe zvyknou, tak to znáte, dejte lajkos, odběr a takový chujoviny. Zatím se mějte a určitě budu natáčet dál, takže určitě se můžete těšit na další videa s Maxikem a s Bertíkosaurem a tak dále. Mějte se.